Jo, s velkou mocí přichází i velká zodpovědnost, v blízkosti je další bankovní loupež. Tak vítejte u druhé epizody z Marvel's Spider-Man, jestli to bude zase Dimitri, tak už ho čeká opravdu export zpátky na Ukrajinu, protože tohle to není možný. To není banka, sorry, nějaký klenotnictví. Hey fellas. Spider-Man, shoot him. Malé gany pro malé chlapce, to je všechno v pořádku, takže... tady máme velmi limitovaný prostor, ale dobré odrážička, tamten už zmizel, tak víte, co my uděláme? Tak to jsem si mohl odpustit, takovou parádičku ještě, ale nemohl jsem si pomoct. Tak jo, kdo to chytne? Můžete si vzít suvenýr, děkuji. Jdou další? Tak vezmeme dveře od jejich auta, aha. Počkat, ty vypadáš jako normální týpek. Nezmlátil jsem, ne, má kuklu, dobrý, já jsem myslel, že už jsem zmlátil jen tak bezdůvodně místního Rastafariana, ale ne, všechno v pořádku. Ozbrojená loupej zastavená, to je přesně třetí případ porušení zákonů za asi minutu. Policing's a young man's game, and Spider Cop, well, he's no spring chicken. Please be going where I think you're going. As of today, Spider Cop is officially retired. Oh, thank God. I need a drink. We'll all drink tonight, Yuri. Drink to the memory of Spider Cop's tireless... Yuri, you there? Může už si prosím přestat říkat Spider Cop? Pavoučí Polda, prosím, to je příšerný. Přestaň, Peter Parker, jsi dobře vystudovaný a chytrý kluk. Tak prosím, neříkej takový pitloviny na úrovni desetiletýho Minecraftového letsplayera. Každopádně paní Yuri řekla, že si jde dát drink. Yuri Bojka. Tak, momentíček, dekodovat. Pozorovací věž, další od Oscorpu, od... toho, že? Od sviňáka Hobgoblina, no to víte, že jo? No podívejte se, jak nám to krásně vyšlo. Za tohle bych měl dostat diplom. 2500 zkušeností, protože je všechno v pořádku, tak mi dejte další úroveň. Já mohli jste dát ještě další, ale dobře. Úroveň 3 je naše a dostali jsme ještě i nějaký pasivní vylepšení pro útok zblízka. Tools I need for suit repair at the lab. Wonder if Dr. Octavius is left for the day. Potřebuju si zašít oblek, ale prvně samozřejmě si odemkneme novou dovednost. To inovátora nevím, co máme tady. Zvyšuje časové okno perfektního úhybu a počet odpalů pavučin, čímž je jejich použití snadnější. Stiskni hned po zásahu pro získání bonusového soustředění. Člověčino, to beru! To je dobrý. Ten oblek dostal v bitce s Fiskem na frak. Je to blbý, ale asi si zaslouží vylepšení. Takže půjdeme k nám do práce. Nemusíme jít domů. Mi by zajímalo, jestli... nekecá s Yuri Bojkou, ale dobře. S panem Otou. Should I head back to the lab for cleanup? No. I'm stepping out for dinner anyhow. We'll resume tomorrow. Short break, then back to creating the future. No jo, museli jsme to opravit za něj všechno minule. Mě by zajímalo, zdali Peter Parker pořád bydlí u tetičky May. Přeci jenom jsme mohli vidět na začátku ten švenk, jak vlastně má našetřený jenom pár drobných, takže si moc dobře nevydělává, takže možná bydlí s tetičkou May, ale tak hej, největší superhrdinové pořád bydlí u rodičů. Spider-Man, já, samý, silní, superhrdinští muži, zkrátka dobře, věnují moc času na záchranu lidstva a pomáhání druhým a nemáme čas vydělávat ten cash, tak bydlíme u rodičů, no sorry, no, ale dělám to pro vás. Jo, tady zase musíme jít.
No převlékni se, tam klidně už může někdo čekat, kdo ví, jako. No ty riskuješ, Spidey, ty riskuješ. Takže si jdeme zašít oblek? Doufám, že z toho bude nějaká minihra, pěkně zašívání obleku. Mě ten Peter Parker nějak vadí, já nevím. I jako v tom původním filmu mi trošku vadil, já ho mám nejradši z toho seriálu z 94. protože tam nevypadal tak fakt bojácky, jo, tam vypadal fakt jako... Nevypadal ani tak nerdovsky, ani tak fakt bojácky, a to je a ti Spider-Manové buď vypadají nerdovsky, nebo fakt bojácky, no, takže to mi vadí, ale ten z 94. Toho jsem měl na plakátě nad postelí. I should review what Doc's been developing and double check his work. Octavius, je to teda Doktor Octopus? Mně se zdá, že ano. Tato stanice ti umožňuje pracovat na projektech s obvodem aha. Za dokončené projekty získáš zkušenosti. Více projektů s obvodem se odemkne, jak budeš pokračovat hrou. Tak se podíváme na tohleto. Za to dostaneme zkušenosti. OK, to by neměl být zas takový problém, tohleto rychle vyřešíme. Tohleto bude rychlovečka, tak. Výborně, tohle takhle s tím zatočíme. Jako já zatočím s vámi, pokud nedáte like, však to znáte. Tak a... Tak, 200 zkušeností, prosím, děkuji. Naschledanou. Velice rychlá odezva, jdeme na další, ne? Tohle to je jednoduchý, takže aktuální napětí, cílový napětí, takže to musíme propojit, jasně, to zase, ježiš, to bude naprosto jednoduchý, bezproblémový. Takže takhle, žůžo labůžo zatím, tak, já se zbytečně otáčím, takhle, a už jenom to zbývá takhle protočit ty hvězdná kola. Dalších 200 zkušeností, prosím, děkuji. That's better. Já vím, že to je better. Takže... Mně to je úplně jedno, co tady děláme popravdě, já jenom vidím před sebou ty zkušenosti. Proč já to tady dávám, když to tam dávat nemusím? Počkat. Tady to taky můžeme, to s tím nemůžeme manipulovat. Tak si nejsem jistý teď, jestli to děláme dobře. Momentíček, víte co, uděláme to odtud. Tak. Teď si nejsem úplně jistý, jestli nám to vystačí, ale to je nesmysl, moment. Tohle to můžeme sebrat, OK, počkat. Takže já jsem to dělal blbě, podle mě to musíme udělat takhle. Takhle. Ještě jednou takhle a dalších 200 zkušeností, prosím. Já vím, jsem geniální, děcka, nemusíte mi to psát, já to moc dobře vím. 200 zkušeností, tak, že tady potřebujeme aktuální napětí 4. To mi neměl být problém. Tady zatím nepotřebuju asi protáčení. Víte co, ono je někdy dobrý to udělat z druhé strany. Takže tady potřebujeme... Takhle. My potřebujeme ale někde plus jedničku. To je blbost, my nemáme kde sebrat plus jedna. To se mi nějak nelíbí, víte co, zkusíme to takhle a uvidíme. Uvidíme, když tak si to zopakneme. Tohle to točit s kým... Aha, tady to je. Rozumím tomu. OK, to už může být krapet těžší. Jo, tady potřebujeme plus jedničku taky. A tady už budeme pokračovat v normálním točení. Aha, ale tady jsou ty šipky špatně. A myslím, že budeme mít hotovo. Tohle už trvalo trošku, ale i tak zvládnu. To máme k dispozici ještě energetickou činnost. Asi mu tím hodně pomůžeme. Wow. Tak dobrá, debílci. Tohle to už trošku zabolelo můj mozek, ale opravdu jenom trošku. Ježíš Maria. Wow. Klídeček s tímhle tím trošku, prosím. Myslím, že to zatím zvládám dobře. Tady musíme dát plus 4. Tady to uděláme ještě takhle. Tady dáme ještě jednu plus 4. A už nemáme ale plus 4. Počkat, tady
Můžeme dát plus 5, ale máme aktuální napětí. My potřebujeme... Tady je plus 4. Kdybychom tady dali, to dáme pryč, dáme tady minus 2, tak máme 8. Je to tak? Úspěch? Je to velký success. Tak jo, za tohle dostaneme i výzkumné body, zdá se nějaké, ale dobře. Docela hodně zkušeností jsme pozbírali. A jaký zkušenosti to jsou? Jsou to celkový jako další úroveň, nebo tak? No. Každopádně dobrý, máme aspoň dobrý pocit z toho, že jsme to zvládli všechno a že už se tím nemusíme v budoucnu zaobírat. A poslechneme si něco. No to je opravdu úctyhodné. Co tady máme za fotografii? Promo to jsem já? Vysmátý tehda ještě, vysmátý. Parker, Dr. Octavius, what you got there? Chinese. If I knew you'd be here, I would have... What are you working on? Oh, just a side project. Of course. It's you. I don't know what you're... Oh, come on, Parker, it's obvious. Let me explain. I only wish you'd told me sooner. I wanted to, but I was afraid that if word got out, my family might be in danger. Huh. Yes. I guess if you design his equipment, you're bound to be a target too. Yeah. Yeah. Don't worry. Your secret's safe. Well, I'll leave you to it. Check your email. Hope this isn't how it fires me. No, tak to bylo trošku hloupoučké odhalení, moc si to nepojistil teda. Ach, Petře Parkere. Na co všechny ty promoce a vystudované školy, když za sebou nezamkneš? Nyní můžeš použít své žetony a vytvořit si vylepšený oblek. Paradisimo! Dokonči vedlejší mise a aktivity ve městě a získej žetony. OK. Tohle je vylepšený oblek? Ukažte mi to, co to teda umí. Při výrobě je nový oblek automaticky vybaven novými schopnostmi. Pomocí menu schopnosti obleku lze nastavit předchozí schopnosti obleku, které jste odemkli. Oblek lze také vylepšit pomocí modifikací obleku. Odemknout a použít modifikace obleku lze zde. Dokonči vedlejší mise aktivity a odemkni obleky, schopnosti obleku a modifikace obleku. Použij žetony a vyrob modifikace obleku. Modifikace obleku zvyšují tvé schopnosti a posilují tvou obranu a útok. Můžeš si připravit si modifikace obleku na jinou a nazbírat odměny. Tolik informací. Psali tam něco, já jsem to... Nepochytil, ale jo, dobrý, takže vedlejšáky nám odemykají různé schopnosti, vylepšení obleku, jasně, chápu, všechno. No, jeho boty vypadají jako Bruce Lee od sablíkové sakra. No, když jsi byl hrdinou New Yorku. Spider-Man teď se takhle prolétává New Yorkem a jezdí Casey Neistat. No, úplně stejná věc. Yuri Boyka nám volá. Wasn't that shut down when he was arrested?
No, it's one of his legitimate businesses. Multiple investors. We can't act without cause. But now you've got that, right? That's why I'm hoping you can keep an eye on the locations. Tell me if you see anything suspicious. You got it. I'll be your nosy neighborhood Spider-Man. Tak krásně se tudy letí, tak krásně se tady lítá, že bych písničku o tom složil. What are they doing? I'm gonna go find out. Just got a text from Doc. Looks like he attached an idea for a Spidey gadget. Man, does he ever stop inventing? Wow, tak. Hlavně, že nám pomůže. Díky Otovým plánům můžeš nyní vyrobit rázovou pavučinu. Tak mi ji ukažte, prosím. Nové vynálezy odemkneš pomocí žetonů nebo částí nalezených během misí. A to mám jít do kasína v Las Vegas, abych získal žetony. Vedlejší mise aktivity, jo, ty mi určitě bavit nebudou. Žetony za batoh a žetony za zločin. Ty vole, to mě tak moc nebude bavit dělat ty vedlejšáky. Každopádně je budu dělat mimo kameru, ale bavit mě to nebude. Tady máme spider drona, elektropavučinu, pavučinovou bombu, pavučinovou minu, omráčující výbuch, zavěsná matice. Dobře. Wow. This looks like it could work. No a jak to funguje? Drž L1 pro vyvolání nabídky vynálezu. OK, to je docela v pohodě. Počkat, R1. Jop. Dobrý. Přilákej posily, tak jo, jdu přilákat posily. Tak, další souboj. Tak se mi to líbí, přátelé, pěkně. Ano, ano, to se mohlo udělat dřív. Máme tady ještě nějaký bonusový mise, takže ten vyletí, počká, nějaký kombíčko tady potřebujeme zase. Ne, okamžitě pryč. Ne, že bych toho mnoho viděl, ale dobře, takže okamžitě se vyhnou další spiders. Schopnost obleku. Soustředění je plný, takže zase dáme nějaký insta KO, provej 10 rozhodujících úderů. Není problém, šéfe. Tak, další one tap. No to mě baví, hoši, to mě baví. Lišta soustředění je zase plná, co já s tím mám pořád dělat. Sud, chytej. Tak, na vás bych zapomněl, zase tady dám instantní KOčko, 30 kombo. To ani Agrelus nedokáže v tom jeho bídném let's play. V pořádku naprosto. KO, počkat, ještě to tady můžeme naskladňovat, to kombo. My ještě nekončíme, ba naopak, teprve začínáme. Tak, okamžitě se zahoupneme za dalším, děkuji, těšilo mě skluz vyhnutí se jeho trapným střelám. Tak, moje pavoučí schopnosti vybrují, chytni si tohle, šéfíčku, a jdeme zase na další lišta, soustředění je pořád plná. 57 kombo, třetí vlna, není problém. A kurňa, kombo je u konce, no nevadí. Tady toho musíme vystřelit do vzduchu. Leg jako pták, leg jako albatros. Yuri, teď tak trošku nemám čas poslouchat a číst, co říká, že mi to moc líto. A teď tam zrovna nikdo neseděl, nevadí. Takže je tady a už tady přichází další vlna. Zlatá horečka zločinců stoupá. Je mi potěšením tady s vámi bojovat, ještě se vyhnu, skluz, klidně, není vůbec problém. Další týpek by se mě chtěl trefit, dotknout, šáhnout si na mě, ale je to marný. Tak, další soustředění je plný, takže instantní KO a okamžitě pokračujeme v kvalitní práci. Tenhle ten se zase proletí, přesně takhle jsem to udělal s Kingpinem a kde je další? Kurva, to mě baví, už jsem vám to říkal, schopnost obleku je připravená. Tak to použiju. Co to přesně dělá, to nevím, ale lišta je zase plná, no tak použiju instantní KOčko, což mě přivede k 56 kombu. Kurva, to je hra roku. Tvůj nový oblek disponuje určitou schopností obleku. Tvá současná schopnost obleku neustále zvyšuje soustředění. Když ji použiješ, schopnost obleku se postupně obnoví. Aha, už tomu rozumím. Takže díky tomu máme neustále to dobré soustředění na maximu.
Mohli bychom si i dobít nějaký životy. Granada? O to nemám zájem. Ne, ty si vem granát tady. Mě by zajímalo, že Spider-Man nemá problém zabíjet ostatní, protože někdy padají z docela vysoké výšky. Tak, toho musím trefit klasicky. Aha. Tak, dobrý. Ten už je v káočku, ten musí vyletět, ale jinak to nepůjde s takovýma maníkama. A já se musím někdy, vyléčím se pro jistotku. A ten potřebuje zase navštívit vzduch. Okej, zase se radši ještě vyléčím, už to začíná být trošku drastický, ale tuhle tu pasáž jsem hrál právě na E3. Jo, já se takhle často válím v LA a hraju si tam hry, které ještě nevyšly, však mě znáte, jaký jsem komerční prevít. Tak, perfektní, přicházím o životy trošku, ale máme tady finální vlnu, takže by byla škoda to teď posrat. Ale finální vlna, tak víte co, uděláme to zase takhle bez problému. Finální vlna, dámy a pánové, opakovat se mi to nechce, takže si radši zase ještě vyléčím životy. Vypadneme radši a granát jim hodíme zpátky, i když to asi nebyl granát, oni mě mají asi rádi, takže používají nějaký granáty pro děcka, tady bezproblémový. Takže další, a ne, oni berou docela hodně i na tu střední obtížnost popravdě. Kopačka, sekačka, levý hák, pravý hák, pořádná rána do kolene. Tak, tady tomuhle se krás, to je vončo, použijeme tady L1 na nějakou tu pavučinu, tak. Už je tady, už je to hotovo? Ne, ještě jeden zapomnětlík se tady objevil. Měj se krásně, nashledanou. Má ještě někdo pochybnosti o tom, že Spider-Man... Ne, aha, to je dobře vymyšlený. Tady když někdo padá z velké výšky, tak se zachytne o tu síť? Asi jo, on se zachytne o tu síť, dobře. Mají to dobře promyšlený. Actually, web down. And someone finally reported shots fired, so I've got officers inbound. Good work. Máme to. Přichýpět nepřátel ke skyně, to jsme nezvládli, to je škoda. Žetony za základny, za to, že zabijeme Fiskovy chlapce. Pozorovací věž, tady máme batožiny, ježiš, to mi tak strašně moc nebude bavit. Můj byt, OK. Policejní stanice, pozorovací věž, abychom si to odemkli, teda všechno. My jsme tady, takže bychom se mohli stavit za pozorovací věží, co říkáte, abychom to měli z krku, když už je to hned tady za rohem. Using a depth map post-process on photos of popular landmarks should do it, and I know just the one to start with. Zajímavá místa, jo, mám, tady taky mám fotit. No, můžu se dostat na tu pozorovací věž, prosím? Jo, my už to můžeme dekodovat tady, tak je to OK. Nějak takhle by to mohlo fungovat. No, ještě více rozšířit, tak. Tak ještě, tak, teď, bylo to tam. Tak, ukažte mi nějaká nová místa v Greenwich. V Británii tomu říkají Greenwich, oni všechno zkracují, takže Greenwich, americký Greenwich. Je to v britské angličtině. Tak, jiná zajímavé místo s výhledem. Já myslím, že tady je všude zajímavý výhled. Ale měli bychom to teda vyfotit, jo? Ono, když už pořádně se... Když už máte nataženou tu síť a pořádně... Tady platíte, tak je dobrý dát X-ko, což vás ještě trošku popožené. Tak dáte X-ko a to uděláte ještě pár kotoulů a hodí vás to dopředu. Rychlostní maniak, to jsem já. I got the need for speed. Good old Empire State. Man, I love this town. Time to grab a snapshot. Jo, takže vytáhneme foťák, protože to je Peterova minulá práce. Živil se focením Spidermana. On si dělal normálně vlastně selfiečka a prodával to za šílený prachy do novin, když si to tak vezmete. No to je úlet, to je práce snů. Pořiď snímky dominant po celém městě a získej tak žetony za dominanty. Ty vole, to už je takový ubisoftňácký, hrozně tohleto takový to grindování těch vedlejšáků, což mě neuvěřitelně většinou už sere v těch nových hrách, protože ty vedlejšáky se tak budou
otravně opakovat. Martin Lee, to je ten hlavní záporák, pokud se tedy nepletu. Oh, sure thing. Just let me know when you're ready and I'll swing by. Great. Talk to you soon. Okay, got some time to kill. See what's happening out in the city. No, tekička bude mít asi nějakou oslavu, takže v tom feastu. Takže to musíme připravit, tak, akorát trošku menší, to by mohlo fungovat, co říkáte, ne? Ještě trošku, ne, ještě, no, to je vončo, ne? A to je teprve vončo. Midtown, 1/3, já myslím, že bychom to měli udělat co nejdřív, abychom to měli z krku tohleto a abychom měli odemknutý celý město. Co říkáte, to je docela dobrý plán, ne? I když, ježiši, kolik jich tady je do prdele. Ale tak hej, no já to udělám někdy mimo kameru, to by mohlo. Já myslím, že to nepotřebujete vidět všechno, takže já to udělám mimo kameru. Včetně všech těch různých vedlejšáků, abychom to nagrindili. A pak si ve videu akorát koupíme ty upgradey a budeme dělat hlavní dějovou linku, no. Protože tohle bude pořád dokola, tady jako to je zbytečný ukazovat naprosto. Takže já tady jdu ještě jednu věž opravit, abych měl klid. A policajte, vy jste se to tady snažili opravit asi, že? No ještě trošku níž a teď už akorát. Tak a ještě, no trošku menší to udělat možná. O, vyřešeno. Midtown už bude skoro celý odhalený, naštěstí jako jste všude opravdu rychle, takže s tím nemám zas takový problém, to přeskočím, zase se nepotřebuju tolik nadýchat těch scenérií a panoramat, takže to je OK. Co to máme například tady před sebou, tohle můžeme taky vyfotit. Tady je batožina, tady jsou žetony za dominanty, tohle to můžeme taky vyfotit. Asi zase z vyvýšeného místa, počkat, kde my musíme být, abychom to vyfotili? Hey Peter, we're all set for the party, whenever you're ready. Cool, I'm on my way. Tohle to můžeme tohle vyfotit? Co my potřebujeme vyfotit za budovu? Prosím, poraďte mi. Domy, jaký gáčo mi poradí? Asi tady tohle? Kašlu na to. A počkat. Já jsem něco zmáčknul. Hey, it's me. Where were we? Oh yeah. That's fantastic, Doc. We're back on track. Provisionally, as long as our little incident escaped the mayor's attention. You'll be at the fitting tomorrow? Definitely. It'll go great. We're gonna change the world, Doc. I'll settle for not starting any more fires. See you tomorrow, Peter. Here's to a successful day. Don't mind me. Na tohle to kašleme, tady je zase nějaký přepadení a všechno. Tak jdeme na hlavní dějovou linku, aby to nebyla prázdná epizodka tohleto. Ach, 1200 metrů, bez problému. Tak, ještě, že to tady není v těch jejich mílých amerických, v té Americe mají všechno jinak, sakra. Datum mají opačně, že mají prvně měsíc a pak den. Mají čas PM, AM. Jednotky mají úplně jiný. Všechno tam je úplně jinak v té Americe. Ale mají více druhů Mountain Dew než my, takže se tam vyplatí bydlet. Co mi na to řeknete, na tenhle ten argument, ho? Asi nic, co mlčíte. Jsem si mohl myslet, že vám došly argumenty. Parádní, parádní. To se naučíte za 10 vteřin normálně ten pohyb a proto je to skvělá hra. Mr. Lee's probably in the kitchen getting ready for the party. Welcome to the party, welcome to feast. Takže tady je to centrum pro ne tak sociálně zdatné, nedaří se jim. Hey Peter. Hey guys, how's the game going? Oh,
Jak to vypadá, ta hra? No, mají tady party, teda tekička May to dokáže opravdu rozjet s těmi homelessáky, teda hej a hej a hej, dobrý den. Moc nečumte, jinak moje pavoučí smysly vám dají loket ani nemrknete, tohle to bude pan Lee. Hey, Martin, so sorry I'm late. You were right on time. Just keep her distracted while we get everything ready. You got it. Hey, there's my favorite aunt. Peter, what a nice surprise. Need some help? Yeah, sure. Oh, there are some heavy boxes. No, no, no. I mean, not yet. I mean, I came to, I just wanted to talk. Okay. Okay. Peter, are you in trouble? Do you need money? No, no, I mean, I'm a little behind on my rent, but no, I'm fine. Girl problems again, huh? What? No, that's crazy. I still wish you and MJ could work things out. She's a great girl. She is, but... The two of you would make some beautiful baby. Peter. What is it? Come on. You can tell me. These past few years... You helping me through college and working here and sacrificing so much and asking for nothing. I just wish there were more people like you in the world. He's right. 5 years ago, you walked in here and told me you were inspired by my mission to help others. Now it's you who inspires me. Thank you, May, for everything. Here's to many more years of service. Thanks again for setting all this up. Oh, I just wish I could do more. Well, May's always told me if you help someone... You help everyone. maybe we should send May to City Hall to have a word with the mayor. Oh, I gotta run. Thanks again for the party and everything. It really means a lot. Jo, takže Peter Parker už bydlí sám. Je s nájmem pozadu. Ale dobrá, pan Lee. Co my máme dělat dále? Páči to veselá kopa, odejdi z azylového domu. Jsi radostí? Ne, že bych teda neměl rád to homelessácký pyžmo, na to už jsem si zvykl od té doby, co sleduju Bayrovu homeless reality show, ale... Radši zase nasadím oblek, jako Barney, jak jsem poznal vaši matku, a půjdu... ze sebe dělat pana úžasného. To mi přijde... mnohem více sexy. Nikoho nebaví černá načítací obrazovka, strčte si to někam, PlayStatione. No, tohle už aspoň víc sexy, máme tady různý typy, aspoň. To všechno ale umíme. Není tady třeba typ, jak se vypořádat s depresemi kvůli tlaku z YouTube? To asi ne, že? To asi s tím už nepomůžou. Voicemail from Yuri. Hey, silent alarm at the auction house holding Fisk's estate sale just tripped. Could you check it out? Quietly? I don't want to make a scene if it's nothing. Fisk estate sale? Sounds fun. Wonder what the kingpin had hidden in his closets. Dražba jeho majetku, koupil bych si nějaký fáro, ne že ne. Ale dámy a pánové, tohle to by stačilo pro druhou epizodku. Nesmí se nic přehánět, vy určitě máte... málo volného času, takže vás tady nebudu zaneprázdňovat. Doufám, že si užíváte marveláckýho Spidermana, zatím se mi to zdá jako pořádná pecka, ty civilní pasáže nejsou nějak protahovaný, zatím jsem se nenudil. Uvidíme, jak to bude následovat dále, jediný čeho se bojím jsou ty vedlejšáky, který se budou opakovat a nebudou mě bavit, to vím už teď s jistotou. Je to podobně jako u Ubisoftiáckých her, ale hej, uvidíme. Budu rád za každý like a koment a zase příště. Naslyšenou, ještě tekička May vám chce něco říct. I just wanted to tell you how much what you said meant to me. I always wonder if I'm doing right by you. Well, stop wondering. After losing my parents and Uncle Ben, there are so many times I would have fallen apart if not for you. Well, that's...
that works both ways, Peter. I just wanted to make sure you knew that. May, I don't know what to say. Oh, I think Mr. Lee needs my help. I should go. See you soon, dear. I love you. Love you too. Mějte se krásně, berušky, pa, pa, pa.